Za mě to období, kdy jsme u nás měli v rámci toho parlamentního systému dvě silné politické strany, silně vyhraněné, pravice ODS, levice ČSSD, se silnými lídry, ať už si můžeme myslet o nich cokoliv, a měli samozřejmě mnohá negativa, ale co jim nemůžeme upřít, je, že byli silnými lídry, o tom jsem přesvědčen, myslím tedy souboj Topolánek versus Paroubek, tak na tu dobu pamatuju strašně rád a od té doby to za mě jde s tou politikou trošku více z kopce a je to takové rozplizlé, chybí nějaká jednotící linie. Ostatně i současná vláda bohužel je slepencem mnoha nesourodých subjektů. Každý z nich má jiný pohled na svět. A nejsem přesvědčen, že ty výstupy jsou kdo ví jak geniální.